Dneska budu smažit a potom péct. A konkrétně vepřovou pečini. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy mysli na vaření. Vepřová pečeně je velice libový kousek masa. Tu a tam můžete narazit na pečení s tukovým krytím a to tukové krytí můžu velice doporučit, protože potom výsledek nebude tak vyschlý a dokonce bude mít lepší chuť. Tak jo, a jdeme na to. Jako první nakrájíte maso na plátky. Plátky dělejte stejně tlusté, zhruba asi tak 2,5 cm. A 2,5 cm je zhruba palec, neboli coul. A ještě musím upřesnit, že dneska vařím 4 porce a recept to je velice rychlý. Příprava vám zabere 20 minut. A plátky masa ochutíme pepřem a solí. To nám bude stačit. Samozřejmě maso osolte a opepřete z obou stran. A co se týká masa, tak platí jedno pravidlo, maso nechte steplat. V životě maso nervěte studené z ledničky na pánvičku, to se prostě nedělá. Na steplání 20 minut stačí. Dneska připravuji vepřovou pečeni se sýrovou omáčkou. Maso mám připravený a jdu smažit. Použiju olivový olej, protože má poměrně specifickou chuť. Tak jo, a jdeme restovat. Pánvičku pořádně rozpalte. Samozřejmě každá plotínka jinak hřeje, já to mám dneska rozpálený na 90% výkonu. Důležité je na mase jako první osmahnout to tučné. Takže to maso vyskládám hezky na sebe a položím to tím tučným dolů na pánev. Po chvilce restování už to mám krásně dozlatovat, takže to obrátím na jednu stranu a restuji to 90 sekund. Po 90 sekundách maso obrátím na druhou stranu a restuji 1 minutu. Pak přidám máslo a restuji ještě 60 sekund. Takže to chce mít stopky. A těch posledních 60 sekund tím rozpuštěným máslem a omastkem maso polívám, aby nevyschlo. A teďka vidíte, proč na začátku jsem dělal přesně 2,5 cm tlusté plátky, protože když je uděláte 3 cm, tak těch 90 sekund, respektive potom 60 a 60 už nebude platit. Museli byste to dělat trošku déle. No a teďka po 3,5 minutách restování to maso už je vlastně hotové. Jenomže kdybyste do toho masa řízli, tak pustí hodně šťávy. A proto ho dáme ještě na 10 minut do trouby. Troubu stačí mít rozpálenou na 100 stupňů. No a teďka máte 10 minut na přípravu sýrové omáčky, která je opravdu jednoduchá a je perfektní. Jako první orestujte mírně česnek. Samozřejmě v tom výpeku z toho masa, který je plný prostě chutí. A potom přidejte hladkou mouku, kterou restujte tak dlouho, dokud vám to lehce nezačne hnědnout. Vlastně uděláte takovou jakoby hřečí jížku.
Přidejte tymián a zalijte mlíkem. Směs nechte provářet asi tak 5 minut a mezi tím si nastrouhejte sýr na hrubém struhadle. Sýr strouhám z toho důvodu, aby se dobře rozpustil. A ještě předtím, než tam dáte sýr do té omáčky, tak si stáhněte výkon sporáku, zhruba tak na 10 až 20%. No a sýr do té omáčky vmíchám, on se začne rozpouštět a potom už to jen dochutím pepřem a solí. To stačí. Super, omáčku už mám, maso už se mi taky krásně dodělalo, podívejte se, jak je hezky šťavnatý a vůbec z něj ta šťáva neteče. K takto připravené pečení jsou nejlepší hranolky, případně pečené brambory. Jenomže moje žena hranolky nemá ráda, tak já dneska podávám snuky. Samozřejmě na závěr nezapomeňte polejt maso výpekem. Přátelé, co bych asi tak řekl na závěr, že se mi to opravdu povedlo. No a od manželky jsem dostal perfektní pochvalu. Já se s vámi loučím a někdy jindy zase u vaření. A kdyby se vám náhodou vepřová pečení přejedla, tak si podívejte na má další videa o vaření.